Efektivní investice anebo nekontrolovaný únik obecních peněz. Vedení Prahy 8 se rozhodlo vložit více než miliardu korun do výstavby nové radnice s komerčním centrem. V této souvislosti opozice i místní aktivisté upozorňují na řadu nejasností. Proč byl projekt představen a prosazen doslova na poslední chvíli před volbami i za cenu rozkolu v tehdy vládnoucí ODS? Proč byl vítězný návrh vybírán málo obvyklým a méně transparentním soutěžním dialogem namísto otevřeného řízení? Proč se radnice vzdala možnosti ušetřit ve specializovaných tendrech a sloučila všechny zakázky do obřího supertendru? Kolem projektu je ovšem mnoho dalších otázek a neznámých. V lednu 2010 se v návrhu rozpočtu městské části objevila položka nazvaná projektová příprava centra Palmovka za 60 milionů korun. Zastupitelé tehdy odmítli, nicméně vedení městské části si poradilo a projektovou přípravu začalo financovat z obecních rezerv. Tím se rozeběhl celý projekt za více než 1 miliardu korun. Na náš požadavek starosta Nosek tehdy svolal první a jedinou schůzku na téma nová budova radnice. Jsme měli informaci, že budova bude za 600 milionů, později to naskočilo na 800 milionů a později menší budova s menším obchodem a menšími kancelářskými prostory vyšla na 1,2 miliardy. Od února do srpna jsme měli informaci, že budova bude za 600 až 800 milionů. Znali jsme její vzhled a čekali jsme, až se rozjede diskuze. Hlavní věc je ta, že pan starosta Nosek neustále zdůrazňoval, že je času dost, že nikam nespěcháme a že bude dost prostoru na to vše prodiskutovat. Ve skutečnosti času na zbyt nebylo. V březnu připravila společnost Roben Legal koncesní projekt a začátkem léta radnice vyhlásila soutěžní dialog na výstavbu radnice za 1 200 000 000 korun. Ze tří nabídek vybralo vedení Prahy 8 nabídku společnosti Metrostav a známého architekta Josefa Pleskota. Vítězný návrh, který zešel ze soutěžního dialogu, se však výrazně odlišoval od původně prezentovaných variant. Se skutečnou podobou centra Palmovka se tak zastupitelé mohli seznámit až těsně před rozhodujícím hlasováním. Vždycky, když jsme se dostali do té situace, kdy nám byl projekt prezentován, tak vypadal úplně jinak než ty předchozí. V rámci toho soutěžního dialogu, k kterému se asi ještě dostaneme, tak tam samozřejmě můžou ty firmy navrhovat jiný model, trošku jiný způsob toho využití. Toho projektu jako takového, takže tam si to dokážu svým způsobem představit, ale to, že se to mění takovým způsobem a tak rapidním, je samozřejmě špatně. Pleskotův projekt a původní hmotová studie z února 2010 měly společné akorát místo, kde měly vzniknout. Byli zastupitelé, se kterými se samozřejmě předem počítalo, se kterými se vědělo, že to podpořejí, takže s tím se jednalo úplně jinak. A tomu zbytku se pouští jenom takový ty nejnutnější informace, aby se neřeklo. Následně já jsem seznámil pana starostu s tím, že sociální demokracie v tomto modelu není ochotná tento projekt podpořit. Od té chvíle prakticky přestala komunikace mezi ODS a sociální demokracií. Vím, že pokud jde o ostatní strany, tak tam ještě komunikace chvilku pokračovala. S námi vlastně komunikace naprosto skončila. Veškeré informace nám přestaly být dávány. Když informace jakoby nebyly, řekl, přímo na papíře přede mnou, tak jsem si je dokázal vždycky prostě zjistit. Zastupitel jako takovej má i nějaký práva, mimo povinnosti má i nějaký práva, má i nějaký možnosti. Jako jestliže k tomu přistoupím stylem, že to, co mi přinesete na papíře, tak to jsou informace, které mám, anebo se o to budete aktivně zajímat a budete si to konzultovat i s lidmi třeba z úřadu a ty věci, tak to je ten takový rozdíl. Čili já bych k tomu asi informování průběhu projektu, já bych řekl, že prostě já mám dostatek informací. Já jsem nikdy nedostatek informací jsem neměl. To je samozřejmě pravda, jako aktivní zastupitel se dostane ke všemu. Problém je v tom, že musí mít tu základní informaci, že se něco chystá. O tom, že se nějakým způsobem rozbíhá soutěžní dialog a výběrové řízení, o tom jsme vůbec informovaní nebyli. My jsme čekali na dialog. Čekali jsme na to, až se s námi vedení radnice začne bavit o tom, jakým způsobem vyřešíme problém umístění radnice. A to, že běží nějaká výběrová řízení, o tom jsme skutečně vůbec netušili. Když vidíme, jak ty fáze toho projektu se vyvíjely, tak to působí, že to je velmi účelové a že vlastně ten projekt je tlačen za každou cenu. To znamená, že těmi
hybateli až tak nemusí být úplně přímo ti zastupitelé, ale v podstatě zastupitelé, kteří by měli hájit veřejný zájem, ale v podstatě je zatím snaha nějakým způsobem ty peníze využít, naložit s nimi, prostavět je, prostě utratit. Projekt Nové radnice na Praze 8 vyvolává jistě řadu otázek. Některé z nich jsme chtěli položit představitelům městské části. Stáli jsme o to, aby zde zazněly argumenty zastánců projektu. Přes naše opakované žádosti se radnice odmítla k tomuto tématu vyjádřit. Vedení Prahy 8 se rozhodlo nechat hlasovat zastupitele o novém projektu doslova na poslední chvíli, 3 týdny před komunálními volbami. O miliardové superzakázce tak měli rozhodnout politici s právě končícím mandátem. Projekt architekta Pleskota byl zastupitelům prezentován těsně před rozhodujícím hlasováním. Na to, že to dělali lidé, kteří tam seděli 10 a více let, tak by mohli vědět, že příprava takového projektu, kde není EIA, není územní studie, není územní rozhodnutí, nic, že to jsou všechno podklady, které trvají strašně dlouho. Takže začít projekt s tím, že ho udělám před volbama, začít 2 roky před volbama, je opravdu pozdě. Oni si to uvědomili si, že to standardní cestou nepůjde, a tak to tlačili stůj co stůj cestami, které prostě našli a které byly schůdné, alespoň z toho formálního hlediska. Jestliže se schvaluje tento projekt 3 týdny před volbami a vymyšlen je necelý rok před volbami, tak je naprosto zřejmé, že v rámci toho projektu dochází k velkým chybám, k velkým posunům, kdy bych řekl, že ta nevyjasněnost odést, to neprobrání v ODS ani zavinilo i to, že část členů ODS nehlasovala nakonec pro ten materiál. Zastupitelům byla těsně před rozhodujícím hlasováním představena vnější vizualizace nové radnice. Nedostali ani vypracovaný projekt, ani podrobnější informace o vnitřních dispozicích. Přesto měli schválit investici za 1,2 miliardy korun. Ale tam nešlo o to schválit ideový záměr, tam šlo o to schválit konkrétní částku. No, to je naprosto neadekvátní tomu stavu připravenosti toho projektu. Nikdo nemůže jasně říct, co to bude stát, když k tomu neexistuje vlastně čárka projektu, ani po té stránce ekonomiky, ani po té stránce stavební. Na to ta hmotová studie podle mě stačí, abych viděl, jako, jo, jaký to bude prostě velikosti nebo to. To vnitřní uspořádání, to je až v těch dalších krocích. Já potřebuji v první řadě vědět, to je stejně jako když si budete stavět dům, že jo, tak nezačínáte od toho, abyste se bavil o tom, kde budete mít sporák a kde budete mít televizi, že jo, ale bavíte se o tom, jestli ten dům bude patrovej nebo nebude patrovej, jestli budete mít 10 místností nebo 4. Proti nedostatku informací se ohradila i KSČM. Chyběly dostatečné propočty finanční návratnosti, kterou radnice slibovala. V podstatě podle nás je, bychom chtěli ještě řadu dalších prostě údajů, nebo jak bych, ne, ani ne údajů jako konkrétních čísel, ale spíš variant, že podle nás tam chybí. Přitom proto rozhodování, že si se má rozhodovat, čili samozřejmě pak jsme tím pádem jsme byli i proti, když to tam nebylo. Samozřejmě měli jsme nějakou představu pana architekta, což jsou vlastně 2 kostky, jedna na výšku a jedna na dílku, nic jiného to není. Měli jsme k tomu to, jak by zhruba měla vypadat ta komerční část, pokud jde o plochy, to znamená o rozdělení ploch, ale to je všechno. Nic zásadního jsme k tomu neměli, to znamená, že na tu vaši otázku rozhodovali jsme o něčem, o čem jsme nevěděli, jak ve skutečnosti bude vypadat. Otázka podpory nového projektu rozdělila i samotnou ODS. Jejíž klub byl dostatečně silný k odhlasování nové radnice. Návrh byl nakonec schválen rozdílem jediného hlasu. Ten dodal Václav Musílek, někdejší starosta za ODS, nyní člen hnutí Nezávislý pro Prahu. Viděli jsme ty fáze, kdy vlastně to klíčové rozhodnutí bylo pod tlakem narychlo přijímáno 3 týdny před komunálními volbami, což už toto, i kdyby jinak tam nebyly žádné jiné problémy, tak už tohle to samo o sobě působí zase podezřelé a je to minimálně neetické vůči tomu budoucímu zastupitelstvu zavázat takovýmhle rozhodnutím.